První československý armádní sbor byl svazek československé zahraniční armády bojující ve druhé světové válce na východní frontě po boku Rudé armády. Udává se, že v něm sloužilo 60 000 mužů a žen. Bojů se do května 1945 přímo zúčastnilo přes 20 000 vojáků. Češi ve sboru tvořili asi 53% a Slováci 19%. Významnou součástí sboru byly také Rusíni, a to z 22%. Vznik vojenské jednotky v Sovětském svazu za druhé světové války má svůj prapůvod již v roce 1939, kdy po okupaci Čech a Moravy a vzniku slovenského státu odchází několik stovek vlastenců ilegálně do Polska. Zde však jsou přijati chladně, postoj polské vlády k ním se změní až po napadení Polska nacistickým Německem. Československý legion je zasazen až v závěrečné fázi bojů a po porážce Polska ustoupí do Sovětského svazu. Tam jsou internováni a část se ocitne dokonce v sovětských gulazích. Díky intervenci exilové vlády v Londýně se podaří část československých vojáků přemístit roku 1940 do Francie, kde mají bojovat proti Němcům. V druhé polovině roku 1941 po napadení Sovětského svazu nacistickým Německem se začíná měnit situace zbylých vojáků. Českoslovenští komunisté, kteří jsou v sovětském azylu, i samotné vedení legionu, pod vedením podplukovníka Ludvíka Svobody přesvědčí sovětskou vládu, aby schválila vznik československého zahraničního vojska na svém území. A tak se počátkem roku 1942 v uralském městě Buzulku začíná formovat jednotka, která má být základem nové československé armády. Kromě vojáků z Československého legionu se do ní hlásí českoslovenští občané, žijící v Sovětském svazu, slovenští zajaci a přeběhlíci, původně bojující slovenské armádě proti Sovětskému svazu a později i volenští Češi. Málo se již ví o tom, že většina z prvních 900 vojáků, kteří se do útvaru přihlásí, byli českoslovenští Židé. Jednotka formálně podléhá Československé vojenské misi pod velením plukovníka, později generála Eleodora Píky. Ale celou dobu války je předmětem politického boje mezi exilovou londýnskou vládou a exilovým vedením KSČ, jejímž představitelem je Klement Gottwald. První československý samostatný polní prapor, který se proslaví v bitvách u Sokolova či Kyjeva, je v Buzulku založen 15. července 1942. Vojenské úspěchy tzv. Svobodové armády později využijí komunisté k propagandistickým účelům. Souhlas s vytvořením československé zahraniční jednotky na sovětském území dává Josef Stalin teprve poté, co nacistické Německo napadá Sovětský svaz. Opatření je zakotveno v nové Československo-sovětské smlouvě z 18. července 1941 a rozhodnutí je dále stvrzeno podpisem vzájemné vojenské úmluvy v září téhož roku. Náborová výzva je v sovětských novinách a rozhlase uveřejněna v lednu 1942. Kromě československých občanů můžou do vojska vstupovat i sovětští občané české a slovenské národnosti. Podplukovník Svoboda. Polní prapor začíná fungovat už 12. února 1942. Předepsaných počtů pro jeho vznik je dosaženo 15. července. 47 důstojníků, 2 rotmistři, 876 vojáků a 43 vojáky. Organizace a výcvik jednotky jsou svěřeny podplukovníkovi Ludvíku Svobodovi, který má zkušenosti s velením dobrovolnické jednotky z Polska. Odvedenci se kromě tvrdého vojenského výcviku potýkají s tíživou zdravotní situací, krutou zimou, horkým podurářským létem a často jsou odesíláni na různé hospodářské práce. Zázemí mají ve staré buzulské škole, která dříve sloužila jako kasárna. Přestože nosí anglické uniformy, mají na čepicích československý lvíček. Zatímco výcvik praporu se řídí vojenskými předpisy předmíchovské armády, bojový výcvik se provádí podle předpisů Rudé armády. Než v říjnu 1942 dojde zásilka automatických pušek a kulometů, cvičí jednotlivé roty pouze se starými vintovkami s dlouhými bodáky. Židé skončí v lágrech.
Složení jednotky je národnostně, názorově a věkově značně pestré. Jádro útvaru tvoří vojáci a dobrovolníci z Československého legionu v Polsku, kteří jsou po záboru Polska zajati a internováni v Sovětském svazu. Významně zastoupeni jsou v jednotce Židé, kteří po útěku z Československé republiky skončí v sovětských lágrech, stejně jako tisíce uprchlíků z Podkarpatské Rusy. Po otřesných zkušenostech z táborů na Sibiři a Dálném východě je pro mnohé z nich vstup do Československé vojenské jednotky jedinou záchranou. Desítky z nich se však po příjezdu do Buzluku přes obětavou práci zdravotníků nepodaří zachránit. V jednotce rovněž slouží celé rodiny a zatímco mladí podstupují bojový výcvik, staří se zaučují v týlu. Pod vlivem komunistů. V různorodém kolektivu celkem přirozeně dochází k názorovým třenicím. Ačkoliv se velení snaží všemožné nacionalistické, antisemitské a komunistické vášně tlumit, ocitá se jednotka pod stále soustavnějším vlivem československých komunistů a sovětské tajné policie NKVD. Náčelník československé vojenské mise v Sovětském svazu, plukovník Heliodor Píka, o tom v depeších informuje exilovou vládu v Londýně. Ta však na dění v Sovětském svazu nemá vliv. Bojový výcvik Buzulku trvá jeden rok. 30. ledna 1943 je téměř tisícihlavý útvar odvolen na frontu, kde může naplnit svůj prvořadý cíl, a to boj proti nacistickému Německu. Bojovým křtem praporu je obrana vesnice Sokolovo jižně od ukrajinského Charkova. Vojáci se vyznamenají i v bitvách u Kyjeva, Dukalského průsmyku nebo u Liptovského Mikuláše. Budování československých bojových jednotek v Sovětském svazu je završeno v dubnu 1944 vytvořením prvního československého armádního sboru, který je posílen zejména o volyňské Čechy. Ludvík Svoboda je v letech 1968 až 1975 československým prezidentem. Tak to je pro dnešek všechno. Máte nějakou otázku? Napište mi ji dolů do komentářů. Nezapomeňte na odběr se zvonkem vpravo dole a sdílejte video s přáteli. Tak zase příště a adios.